zase skončil flám, do vodky džusti dám. Zdraví vás Xindl X. Chtěl bych vás pozvat na svůj koncert na festivalu Okolo Třeboně 4. července na zámku, kde jinde než pochopitelně v Třeboni. Já poslední dobou většinou hrávám s kapelou, ale tohle bude jeden z mála koncertů, kde mě můžete vidět zase jako písničkáře jenom s kytarou. Kromě mě tam bude taky skvělá kapela Epidemie a určitě si zahrajeme i něco dohromady. Já osobně se na to už moc těším, doufám, že se tam všichni uvidíte. Lístky a další informace najdete na okolotřeboně.cz. No, takže už jenom kliknout a vidíme se tam. Víš dobře, kudy ne, nebe tě nemine, víš, že zázrak prý se smí stát.